Ahoj všichni, co si udělat dobrýho, když přijdeš hladovej z gymu? Jasně, že pořádnej kus stejku. Trošku ho osolíš, trošku opepříš, dáš na to trochu česneku, otočíš a dokola to samý. Já měl poslední batát ve špajzu, tak jsem toho zrovna využil a udělal jsem si z toho hranolky. Avokádo jsem si rozdělil na 2 části. Jednu si jenom rozkrájím a druhou pořádně rozňahňám. Udělám k tomu ještě 2 vejce a připravím pánev na steak. Dám tam trochu olivového oleje a kydnu tam ten steak. Já mám rád steak medium rare a tak ho dělám 2 minuty z každé strany. Po otočení ještě přidáš máslo a česnek, někdo dává tymián, ale já ho neměl. Pak už to jenom polejváš celý 2 minuty. Steak polož na halobal, zabal ho do něj, nech ho tak aspoň 5 minut trochu odpočnout. Teď už nezbývá nic jiného, než to dát jenom na talíř a pořádně si užít zaslouženou odměnu po gymu. A pro víc takových videí mě klidně sleduj. Budu rád za každý follow nebo like.